Čus, já vás vítám u nového videa a dneska jsem se vyrazil do jednoho z takových novějších českých bikeparků, konkrétně do Krušných hor na Plešivec, takže půjdu to tady okouknout, jsem na to zvědavý, ještě jsem tady nikdy nebyl a nebudu na to sám, dneska je tady se mnou Robert Chod, který mi moc pomohl v tom návratu po tom zranění s ramenem a před náma na lanovce ještě Teo Kováč, Petr Zenkl, takže jsme tady takhle ve čtyřech a jsem na to zvědavý, jaký traily tady mají. Vlastně jedinou zkušenost tady s tím areálem mám ze závodu Hardcore Blinduro, takže vím, že ty terény jsou tady docela přísný, kamenitý. Tak uvidíme, jak tady vypadá místní bikepark. Tak jo, a teď si dáme červený trail, který by měl začínat nahoře takovým spíš floučkem a dole by se měl otočit do nějakého víc zase technického ježdění. Tak uvidíme, jaký to bude. A tady to docela jede s těma vejškama těch klopenek, se úplně nepřehánělo, ale jako v pohodě. To tady takový docela kamenitý. Jako i na tom freeriderku to docela drncá. A tady dokonce kameny. Tohle je první takový úsek toho červeného trailu a pokračujeme dál, tady jenom takový krátký přejezd. Tak a pokračujeme, tady tenhle ten kousek je společný jak pro ten modrej, tak pro ten červený trail. Tady je nějaký skoky. Jsem zvědavej. Stepápek. Druhej. Ty vole, tak tohle jsem ani já nedoletěl teda. Ale teď je to tady fakt měkký, takže to asi bude potom lepší. V polovině tohle z toho červeného trailu je tady takovýhle asi dvouminutový přejezd po asfaltce, což jako přímě řečeno není úplně nějaký skvělý, nějaký příjemný. A teďka vlastně ten trail začíná takovým floučkem a pokračuje takovou technikou, do který půjdeme teďka. Pokračujeme a tady už by to měla být hlavně technika, ten styl toho blindura tady. Wow. Jo, tady je to dobrý hnůj teďka. Tyhle, to bylo zrádný, tam ty kořeny mezi ty stromy. Ale jako, tohle není vůbec špatný ježdění. A Rob na zemi. Jsi dobrý? Takže teďka jsme jeli ten červený trail, který začíná vlastně nahoře tím floučkem takovým.
A potom se to vlastně dole napojilo do té techniky, do takového toho blendurového stylu. A teďka se půjdeme podívat na nějaký černý trail, který vlastně by měl být od zhora až dolů jedna z těch RZ blendura, tak jsem na to docela zvědavý, jak to po roce bude vypadat. Jdem. Teď pojďme teda na černý, který to vlastně podle mě jedna z RZ toho hardcore blendura. A tohle by asi měla být teda jedna celá ta RZ vlastně. Takže tady máte i možnosti vlastně vyzkoušet, jak to vypadá na těch závodech potom. Tady je to oslizlý ty kořeny. Dobrá prasečina. Dobrá tlačinka. Ty vole, tak to je dobrý hnoje. Když to člověk jede takhle v kuse, tak je to fakt docela náročný. Doporučuji hrozně vyzkoušet. A tady už se blížíme. Konec, to si pamatuju z těch závodů. Wow! Takže tenhle ten černý trail, teda jak jsem říkal, byla v podstatě jedna z těch RZ toho blindura od zhora až dolů. A jestli vás baví takovýhle ježdění endurový, techničtější, anebo si možná třeba chcete vyzkoušet, jak to na těch závodech vypadá potom, tak tady máte tu možnost a myslím, že to za to docela stojí. Rozhodně vás to prověří a v podstatě vás to nenechá ani na chvilku v klidu, musíte být pořád ve střehu. Takže tohle je fakt docela zajímavý styl ježdění. Dáme si teďka ten modrý trail, který je tady nejjednodušší. Měl by to být jaký floučko, tak se na to koukneme, jak to bude vypadat. Nechám tě jet prvního. Budu se kochat pohledem. Prčku. Hele, jedem. Tak to hůl. Hele, vzhledem tomu, že jsou tady vlastně jenom tři traily teďka, tak se ještě podíváme na tady ten modrý, který by ale měl být takový spíš fakt jako pro rodinky, pro děti. Uvidíme, jak to bude. No, zatím je to docela dobrý. Docela to jede. Tady taky mohla být trošku větší ta klopka, ale... Pojď! Hulí! Yes. Tak. Jo. Shred. Big air. To je docela dobrý klopky. Yeah.
Jasně, do díry, proč ne? Jo, a tady jsou ještě menší skoky. Robert tam málem zahynul teda. Ale tady to je fakt jako skoro po rovině. Tady docela Robertovi závidím toho pevňáka. Tady je to fakt dřina jak prase na takovýmhle kole. No, ale tohle byla dobrá šikana teda. GoPro, stop recording. Tak jo, máme pro dnešek doježděno. A tady na Plešivci jsou teda momentálně otevřený 3 traily. Modrej, červený a černý. Ale mám pocit, že to tady není zatím úplně dotáhnutý celý ten koncept toho bike parku, protože v podstatě ten modrej trail je opravdu hodně jednoduchý, spíš bych řekl pro děti, možná pro nějaký rodinky. Myslím, že zkušenější jezdec si tam úplně moc nezajezdí a nemá ten trail pro něj úplně tolik co nabídnout. Ten červený trail je taková kombinace zvláštní, která začíná tím takovým skoro flow trailem a potom dole přechází do relativně těžké techniky. Takže to je taková zvláštní kombinace, navíc je tam mezi tím ten přejezd po asfaltce. No a ten černý trail, ten je dobrý, to je jedna vlastně z RZ toho blindura, to je pěkný, ale na druhou stranu zase to tam drtit celý den není až zase tak super zábavný. Každopádně myslím, že na jeden den ježdění si tady člověk užije docela dost zábavy a pokud se sem vydáte, tak bych doporučil asi vzít nějaký endurko, to si myslím, že se sem hodí nejvíc. Protože já jsem tady byl na tom freeridejáku a ten mi přišel, že na to ježdění tady je až trošku moc velký, trochu mi tam chyběly i ty převody, protože spoustu těch věcí v té technice je takových zasekávacích a člověk se tam rozjíždí pořád z nuly, takže myslím si, že takový jezdivější endurko se tady hodí asi na to nejvíc. Hele, my jsme si to tady dneska s Robertem a s klukama myslím docela dobře užili, doufám, že i vás video bavilo a já se budu těšit příště na viděnou a mějte se pěkně. Čus! Oh, ty vole, dobrý save! Oh, tak nebyl save. Vypadalo to dobře, do té fáze, do té držky.